S číslem 8 přichází k boxům Rabbit Spirit s Nikolou Petrlíkem. S číslem 3 zavedena Lena s Martinou Havelkovou v sedle. Číslo 4 Hokawan Bilberry a Jeřina Andrésová, oranžový dres. Stáje odsetka i v tomto rozstihu, stejně jako v tom prvním. Je přítomen sedmička Anna Vás s amatérem Tomášem Romanem. Oranžovo-bílé barvy stáje doktorky Evině Slaníkové. A v tomto okamžiku byl dnešní druhý dostih cena ZPARP. Handicap třetí kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu jde na špici dostihu Lena, ale je tam rychle na nohou znížku Rabbit Spirit. Mezi Lenou a Rabbit Spiritem ještě Anava. Na čtvrté pozici začíná dostih Hokawan Bilberry, pátý je Forte, na šesté pozici pak Admiral 5. Za ním na sedmé příčce je to Fram a pole uzavírá Framy Hit. Aktéři ve svižnějším tempu než v tém úvodním dostihu se blíží na konec protilehlé roviny a v čele dostihu je to teď Lena. Zástupkyně stáje VVV Martina Havelková. Kom sedle se svou trenérkou jockeykou Martinou Havelkovou točí do oblouku před cílovou rovinou na vedoucí pozici. Za ní na druhé příčce o jednu délku Rabbit Spirit ze stáje Rabbit Trhový Štěpánov s Nikolou Petrlíkem, o dvě délky za ním pak na třetí pozici Hokawan Bilberry s Jeřinou Andrésovou. Na čtvrté příčce zůstává Anna Vás s Tomášem Romanem, pátý je Admiral 5 s Jiřím Chaloupkou, šestý následuje vnějškem Forte pod Adamem Florian. Má vzadu pole pak dvojice Framy Hit a Fram. 500 metrů do cíle koně už na počátku finiše, v čele dostihu ty zdá se středem dráhy Rabbit Spirit, u bariéry stále ještě Lena, z vnějšku pak přicházejí Anna Vás s Fortem a středem dráhy je tam i Hokawan Bilberry, ale zdá se, že ta zatím nezrychluje, naopak Admiral 5 se tam snaží posunout ze zadní části pole. Posledních 200 do cíle, Forte má silný finish a dostává se teď na úroveň vedoucího Rabbit Spirita i před něj, ale je tam Admiral 5. Forte a Admiral 5 na první dvou pozicích. Forte je v čele dostihu o délku před Admiral 5. Forte vítězí. Admiral 5 druhý. Na třetím místě Rabbit Spirit, čtvrtá koncovkou Framy Hit a pátá Lena. To by měl být doběh na dalších pozicích. Každopádně zatím neoficiálně vítězem druhého dostihu dnešního dne ceny ZPARP. Kůň, který tady v loni v červnu ukončil čekání na vůbec své první životní vítězství, kůň, kterému se v Karlových Varech hodně líbí, Forte, šestiletý valach stáje Pěčín Jelen, svěřenec Jaroslava Jelena v sedle s jockeyem Adamem Florianem. Zajímavostí je, že na prvních dvou místech skončili koně, kteří jako jediní ve startovním poli tohoto dostihu měli už ve svých kariérách zapsána vítězství právě ze zdejší dráhy. Druhý Admiral 5 vyhrál tento rozstih před dvěma lety a byl tím soupeřem, který nakonec nejvíc ohrožoval Forteho, ale skončil za ním o délku na druhém místě.